A já jsem si tady připravil pro vás jednu aplikaci, která je společná pro oba zařízení. A ta aplikace je, musím ji najít, nevím jestli, já to tam nemám, prosím vás, tak to bude problém. Ovšem, je velmi těžko, Freeboard, je velmi těžko najít nějakou společnou aplikaci, jakož tyto platformy jsou velmi, velmi rozdílné, ale já hledám. Já šazlám. Ano, tak máme tady, už jsme našli společné ty. Promiňte, můj asistente. Musíme udělat zpět, jde tady zpět. Ty chuju, to je jedno společné tlačítko. Aha, tady je jedno společné tlačítko, které se vám ještě nepředstavil, to takzvané home button, anglicky řečeno. Ale já už tady proměnám pomalu. Jen to zatím očem. Tak, já tady poprosím svého asistenta, zmačneme oba na jednou šázám. 3, 2, 1, teď. A už to najíždí výrazně rychlejší iPhone 4s, avšak teďka... Kvalita zobrazení je velmi rozdílná. Avšak ta kvalita zobrazení, tady vidíme AMOLED display 4,8, tady je display 3,5, myslím, nemá nějaký specifický název. Retina, že to taky těžké se dostat. Pardon, to je Retina display. Tak zase se vrátíme tímto tlačítkem do menu a můžeme zkoušet dále. Takže, co dále? Zprávy. Prosím, tak to neotevřeme dneska, Stavací soukromí. No. No tak co dál? Jinak vidíte, ty velkosti jsou poměrně rozdílné, poměrně opravdu moc, takže já si vemu iPhone do ruky iPhone příjemně padne do ruky. Samsung Galaxy 4, s tím to už to jde hůře s tím, ale pořád člověk si zvykne a je to velmi, velmi rychle. 4jádrový procesor, iPhone nevím kolik jádrový procesor, několikojádrový procesor určitě. No a prosím vás, to už by byl konec naší recenze. Zadejte prosím koment. Zadejte koment, do prdele, jak to je. Nebo like. Zadejte like. To už je jedno. A těšíme se na další videa. Naschledanou.